Sandwich HDA. Drží. Mistr Jirka a Lord Adam a jejich Lidl jde bohužel rovnou k zemi. A pivečko už teče proudem. Schody to přežily, nějaká zásoba zůstala na trati. Ale jedou, držej se! A vle něco ti dovezou, bohužel. Pojďte to odstartovat! Red Bull Kolomolo 2025 startuje! Vypadá to na příznivý vítr. Hezky! A má schody taky. Trošičku krize. Překážka vypadá, že bude docela napínavá. Jak nic. Schody úplně v pohodě. Jedno kolo je ve vodě. A sakra. Držej. Ani kočičí hlavy je nezastavili a to už to vypadalo dost bídně. Ano, a kraby nám dojíždějí do cíle. Pozor! A těsně! Hned ten sjezd vypadá dost nebezpečně. Úplně v pohodě, v žabkách, jak jinak. By vyrazili na molo. Něco odlítlo z kola, ale kluci pořád jedou. A už jedou do cílové rovinky, ale pozor, vole se ale srovnali to! Nekecej, Schody jsou za námi. Jamajský Bob pořád jede, drží na mole. A už jsou a pozor, tady se dá trošku... Sandwich HDA. Drží. Mistr Jirka a Lord Adam a jejich Lidl jde bohužel rovnou k zemi. A pivečko už teče proudem. Let's go! Forbi kolonihaven! De gør det! Klar de vippen! Ja, de gør så! Nej! Oj! Okay. Ej, nej. Kom til Ali. Nej. Okay, godt. Okay. God fart over den først. Forbi kolonihaven. Klar de? Okay, det er en udfordring. Vippen. Ja. Oj! Ja! Ej! Det var så tæt på. Fart over den.